Vítám vás u abecedy bohů a budu hrát teda Hmuzenkaba, který je druhý v abecedě. A budu hrát full primate team, v podstatě jenom Češi a Slováci. A uvidíme teda, co enemy. Pokud se teda já naštu. Já jsem tu. No, jsem zvědavý, jak to dopadne. Beru si tohle, protože to je hodně dobrý starter, novej. Takže to snad bude fajn. No. Krapice mi to laguje. Ale to snad nebude tak špatný. Jak páni, no vlastně. Já se jenom podívám na nastavení. Dobrý, zvuky mu v pohodě. Tak. Aby to nedopadlo jak lolko. No, uvidíme. Všichni ty starter itemy. Já jsem jít jolo bez starter itemů. Tři physical, dva magical, to je stejný. A oni mají tři healery. To je špatný. Arachne má self heal a Kepri má ultimátu, která... No. Healí. Dá se říct. A jestli to vůbec nevíjí. Mě nějak klesají FPS. To je hodně špatný. No nevím, no každopádně to natočím, ať už to prostě dopadne jakkoliv. V podstatě jsem to chtěl natáčet už ráno, akorát že to nevyšlo, nemohl jsem natáčet. A tu hru jsem vyhrál a dohrál jsem to v pohodě. Já nemám rád moc takhle agresivní hru ze začátku, protože já osobně dělám teď ze začátku hodně malý damage. Cupid je takový víc early game, takže navíc když to takhle na kombě, tak jsem úplně vajzlu. Nenávidím Cupida, fakt. No, nevidím to zrovna nějak slavně. Jediný, co se daří, tak je solo. Zatím. Ale nám na... jakoby... na rajtu se to moc nedaří. A dobrý, tohle je pěkný. Pokud teda neumře Thor, jakože by neměl. Pojď tě, já mám furt druhý level. Tak to jo. Konečně už mám aspoň třetí, že můžu dávat ten podělaný met. A jo, třeba to nějak vyjde jako. Já si hodím druhý ul tady. On ten bluestone je strašně dobrý na ten met právě. A, no tohle je dobrý gap. Ale nevím, no. Nevypadá to nějak extrémně dobře. Co jste Cupid? To má... Jo, aha. To má Cupid luck. Já myslím, že já mám luck. Tak jo, no. Ach jo, škoda. No, nicméně to asi vyhraju. No tak už útoč, prosím tě. To musíš dávat ultimátku nebo co? Na jednoho podělanýho brouka.
No, tak chytej. Tak asi ne. Omlouvám se za střih. A Cupid se zrovna vrátil. Možná. Já nevím, já jako bez many bych toho hovno udělal jako. Bych rád možná nesundal spíš. Ne, že bych ho sundal. Už to nevypadá tak dobře. Ach jo. Já bych za supporta vůbec jako neodcházel z věže, pokud tam není ADCčko. A dobrý, dobrý, tohle se mi líbí. Nevadí. Dobrý, no, tak aspoň jsem sundal Capriho. A nevím, snad to vyhrajem. Teď jenom mám tým z lidí, kteří by to neměli feedit. Nebo v to aspoň doufám. Akorát já mám teda teďkom nehezký lagy. Protože mám stopping. Čák umře. Aha. Si vemu. No. Měl jsem začít asi transcendencí, ale já nevím, no. Možná. Asi jo. Jak je to s věžem? Na věži vyhrál, ne? Aspoň co se týče damage, který jsme jim dali. Hajzlové mi tu ničej úly, jo? A mně se fakt nelíbí ten ping, to je takový špatný tohle. Zrovna když hraju ADCčko, musím trefovat basica taky. Tak to ne, tohle. Hajzle. Nesmí mě chytit. Pak bych byl poněkud v hajzlu. Nechoď sem. A kurva, se mě dělej to, regnikni to.
Já jsem moc pomalej. Dobrý tohle. Sra. Cupid to lívnul zase. Nevím, no je to neférový, ale... Dá do prdele. Body blokovací pavouci, to fakt nevím. Hodili by se vardy. No, už to řekl. Mám je kupovat, nemám je kupovat, no já potřebuji tak spíš. Takže já je nebudu kupovat. No, no tak díky za schlíbnutí, když tady dejte like nebo odběr, nebo napište nějaký komentář. A zdar příště, no, bylo to krátký.